Dobrý den, jmenuji se Anna Knot a jsem z Ústavu pro českou literaturu. V dnešní přednášce chtěla bych vám prezentovat literární tvorbu držitelky Nobelovy ceny za literaturu za rok 2018 Olgy Tokarčuk. V tomto okamžiku se můžete oprávněně ptát, proč zrovna na Ústavu pro českou literaturu budu se zabývat tvorbou polské spisovatelky. Ráda vám tuto otázku zodpovím. Svoji přednášku jsem totiž koncipovala do dvou častí, které se úzce vztahují na českou tematiku. V první zaprezentuju stručný seznam dosavadních českých překladů románových textů Olgy Tokarčuk a v druhé vyrazíme na literární cestu z Polska do České republiky spolu s postavy jednotlivých spisovatelčiných románů. Tak pojďme na to. Olga Tokarčuk publikovala své první časopisecké povídkové texty už koncem 70. let. A v průběhu 80. let její tvorba byla spojována s takzvanou generací průvionu, to znamená generací spisovatelů, kteří debutovali v průběhu 80. let a kteří svoji životní tvůrčí cestu spojili s časopisem o nazvu Brulion. Teprve v roce 1989 vychází první knižní básnická sbírka, které autorkou je Olga Tokarčuk, a to Město v zrcadlech. Po té sbírce spisovatelka se už nikdy k básnické tvorbě nevrátila. 4 roky později vychází její románová prvotina Cesta lidí knihy a o 2 roky později román EE. Ty dva texty v českém překladu doposud neexistují. Prvním románem, který takového překladu se dočkal, je Pravěka jiné časy z roku 1999. Autorem toho překladu byl absolvent Ostravské univerzity Pavel Vidlák, kterého dneska můžeme už zcela oprávněně považovat za českého dvorního překladatele tvorby Olgy Tokarčuk, jelikož je autorem drtivé většiny dosavadních překladů jejich textu. V roce 2002 přeložil on také další román Denní dům, Noční dům. O chvilinku dřív, v roce 2000, spisovatelka napsala dva kratší texty, esej Loutka a perla, který je interpretací jednoho z nejpodstatnějších polských románů 19. století Loutky od Bolesława Prusa. Druhým textem byla povídka, kterou Tokarčuk přispěla do souboru pros Vánoční povídky spolu s přednedávnem zesnulým spisovatelem Jiřím Pilchem a docela dobře známým v České republice Andřejem Stašukem. Ty dva texty také doposud do češtiny přeloženy nebyly. Nicméně dalším překladem byla Hra na spoustu bubínků, která výjimečně vyšla v Olomouci v překladu Ivety Mikešové v roku 2005. Nasledovaly po ní Poslední příběhy v roce 2007 a rok pozdě ukázaly se až dva překlady. Prvním z nich byl román Anain ve chrobech světa v překladu Jana Fabera, který vyšel ve Zlíně v nakladatelství kniha Zlín a také přelomový pro tvorbu Olgy Tokarčuk román Běchuni, kde na překladu podíleli se už zmíněný Pavel Vidlák a Pavel Peč. Od roku 2010, to znamená od vydání románu Svůj pluh a vůz veď přes kosti mrtvých,
Za všechny české překlady textu Tokarčuk je už zodpovězen pouze Pavel Vidlak. A byly to kromě zmíněného veď svůj vůz a pluh veď přes kosti mrtvých, také v roce 2014 Okamžik medvěda, což je soubor kratších pros. Tokarčukové dosavadní veledilo knihy Jakubovi z roku 2016 a poslední příspěvek k tomuto seznamu vydaný už letos Bizarní povídky v brněnském nakladatelství Host. Takže jak je vidět, doposud nepřeloženy byly texty z úplných počátků tvorby spisovatelky a ty, které byly příspěvkem k nějakému většímu literárnímu projektu, nebo v případě eseje Loutka a Perla, ty, které se velmi úzce tematizovaly polskou kulturu a literaturu. Tak doufejme, že v bližší nebo další budoucnosti těch překladů se česká čtenářská obec dočka a my v mezičase přesuneme se do druhé části naší přednášky. Dovolím si odkazat na polskou badatelku Olgu Fliszewskou, která v tvorbě Olgy Tokarczuk vyznačuje velmi důležitou prostorovou kategorii, jakou je uzavřené místo. V obecné perspektivě jakýkoliv druh ohraničení, vymezení, uzavření může být považován za nebezpečný, za negativní. Nicméně ve tvorbě Olgy Tokarčuk opak je pravdou a prostory, které literární postavy jejich románů uzavírají nebo vymezují, tím prostřednictvím tohoto procesu získávají dvě základní vlastnosti. Za prvé získávají vědomí vlastní autonomně, a za druhé stávají se plnohodnotnými místy. A jako takové literární postavy nebo vyprávěči tyto místa můžou ochočit nebo uspořádat a v širší perspektivě také hierarchizovat. Což bylo pro mě podstatné, když jsem vybírala ty texty, o kterých bych chtěla za chvíli mluvit, což jsou tři spisovatelčiny romány Denní dům, Noční dům, Svůj vůz a pluh veď přes kosti mrtvých a knihy Jakubovi, v kontextu ukazání, jakým způsobem literární postavy velmi postupně překročují polsko-českou hranici, vstupují na české území a se v něm zabydlují. Ve dvou ze tří zmíněných tady případů děje se to prostřednictvím průvodce, kterého přítomnost do značné míry zmírňuje dopady zjištění, v čem Poláci a Češi jsou si tak velmi blízcí a podobní a v čem se od sebe diametrálně liší. V románu Denní dům, Noční dům spisovatelka zahajuje reflexi o České republice zjištěním existence hranice, která odděluje od sebe dva prostory, polský a český. A tuto hranici popisuje následovně. Čechy hraničí z naší zemi. Jsou na dosah ruky. Hranice je velmi stará. Od nepaměti od sebe oddělovala nějaké státy. Nedala se tak snadno změnit. Přestože hranice je tak stará, je tak odvěka, neznamená, že není proniknutelná. Její funkcí
Zdají se nerespektovat takové bytosti, jak jsou rostliny, zvířata nebo dokonce houbáři. A proto působí to zmatek v okamžiku, když se zeptáme, pro koho existence hranice je vůbec podstatná. Vyprávěčka románu poskytuje v tom kontextu velmi svéraznou a charakteristickou pro sebe odpověď, kterou řeší tuto kontroverzi. Zvykli jsme si, že nás ve dne v noci hlídají pohraničníci. Zvykli jsme si na světla jejich nočních hlídek, burácení jejich terénního Mercedesu, jekot motocyklu. Hlídali nás desítky mužů v uniformách, střežících pruh neobdělané země, kde maliny, velké a vonavé, rostou bez strachu, že je někdo utrhne. Bylo by snazší uvěřit, že hlídají ty maliny. V okamžiku, kdy se zdá, že funkce hranice je přece jakž tak splněná, na scénu vstupuje nový aktér. Je ním Peter Dieter, bývalý sudetský Němec, který na staří podniká cestu do svého bývalého rodiště a je ním Romanova vesnice Pěntno. Tento výraz dalo by se přeložit z polštiny do češtiny jako cejch. A docela dobře odráží to charakter toho místa, které navždy poznamenává jak své bývalé obyvatele, to znamená odsunuté po válce Němce, tak ty stávající, čili potomky přesídlených z východu Poláků. A poznamenává je jakousi nutnosti existence ve stavu stále nejistoty, nemožnosti zabydlení se a pocitem bytí všude na cizím a nepříznivém místě. Čím víc Peter blíží se k tomu svému bývalému rodišti, tím víc je nepoznává, protože německé názvy vesnic byly nahrazeny polskými. V samotné výstavbě Pěntna chybí jednotlivé domy a budovy. A navíc Peterovi se zdá, že všechno je menší, než to, jak si to zapamatoval. A zklamán tím zjištěním podnikne usudovou a poslední cestu na místní kopec, přes který vede polsko-česká hranice, navíc doprovázen slovy své manželky. Přijeli jsme sem pozdě. Na vrcholu kopce Peter umírá, čímž uvádí do rozpaku pohraniční hlídky, jak polskou, tak českou. Pohraničníci, kteří narazí na Peterovou mrtvolu, se snaží přemístit na druhou stranu hranice, jen proto, aby se vyhnuli nutnosti protokolování tohoto případu. A právě tak si Peter svoji smrt zapamatuje. Tak si Peter Dieter zapamatoval svou smrt, než jeho duše navždy odešla, jako mechanický pochyb tam a zpátky, jako balancování na laně nebo na mostě. A vlastně posledním obrazem, jaký se objevil v jeho usínajícím mozku, byla vzpomínka na jesličky v Albendorfu. Dřevěné postavičky se pochybují v barevné krajince, provádějí mechanické pochyby jim vlastní, dvě dvojice dřevěných panáčků přenášejí dřevěné tělo Petra Dieter pořád tam a zpátky, z jedné strany na druhou. Olga Tokarčuk, jako spisovatelka, která významnou část svého dospělého života strávila v Kladské kotlině, kde se také odehrává děj denního domu, nočního domu,
ukazuje tímto způsobem, že polsko-česká hranice v této oblasti nefunguje jen horizontálním způsobem. Citlivost spisovatelky na problematiku vlivu velkých historických událostí na osudy jednotlivce umožňuje jí podotknout se problematiky historické paměti hranice, která funguje jako vertikální čára a proniká chloub do dějin kladského území, pro které jak na polské, tak na české straně tematika povalečného odsunu Němců je pořád přítomná jak v krajině, tak v povědomí obyvatel. To právě Peter Dieter, když podniká svoji cestu, tuto záležitost odhaluje v plném rozsahu a zároveň stala se prostředníkem navazání polsko-českého dialogu i o těch nejproblematičtějších otázkách společných dějin. Zároveň Peter tím problematickým rozpoložením svého mrtvého těla ponechává polsko-českou hranici otevřenou. Nejen pro zvýraznění toho palčivého místa, ale také pro potenciální navazání dialogu o něm v budoucnosti. I když reakce Romanových pohraničníků ironickým způsobem naznačuje, že cesta k tomu je ještě daleka. Také dějí dalšího románu Olgy Tokarčuk. Svůj vůz i pluh veď přes kosti mrtvých se odehrává v Kladské kotlině. Jeho hlavní hrdinka Janina Dušejko, bývalá stavitelka mostu a zachránkyně místní přírody, vnímá zem na jih od hranice jako zaslíbený raj a popisuje následovně. V polospánku jsem také přemýšlela o Česku. Viděla jsem hranici a za ní tu krásnou, mírnou zem. Všechno je tam ozářeno sluncem, pozláceno světlem. Silnice jsou rovné, pramenitě čisté. V zahrádkách domů se pasou mufloni a danči. Malí zajíci hopsají v obilí a lidé na kombajny věšejí zvonečky, aby je jemně zahnali do bezpečné vzdálenosti. Lidi nikam nespěhají a nesoupeří spolu. Nestaví si vzdušné zámky. Líbí se jim, kým jsou a co mají. To právě také do České republiky hrdinové vyrazí za účelem zakoupení velmi vzácného vydání sebraných spisů Williama Blakea. A jejich dostupnost v náchodském antikvariátu pro Dušejko vypovídá pouze to nejlepší o vzdělanosti a kulturní úrovni českých sousedů. Takže si teď představujeme, že ti dobří lidé, žijící na druhé straně hranice, kteří spolu mluví svým měkkým a dětským jazykem, si večer po práci rozdělávají v krbu oheň a čtou Blakea. Proto také nemělo by nás překvapovat, že hrdinka v důsledku vývoje kriminální zapletky, kterou bych tady nerada prozrazovala, se rozhodne opustit svůj domov a hledá útočiště v České republice. A pak tam, na české straně, nad obzorem, rozzářila dáma. Každou minutu byla jasnější, takže jsem věděla, že jdu správným směrem. Hořela na obloze, když jsem bezpečně prošla lesem a neviditelně překročila hranici. Vedla mě. Šla jsem za ní po českých polích. Dovedla mě k silnici, odkud jsem viděla náhod. Cokoliv se teď stane, bude správné a dobré. Ničeho jsem se nebala, i když ulice toho českého města už byly pusté. V Česku přece není vůbec, v
Česku se přece není vůbec čeho bát. Tato idealizující českou krajinu perspektiva graduje ještě víc ve filmové adaptaci románu od polské režisérky Agnieszki Holland. Dochází tam totiž k velmi významné změně občanství jedné z postav, entomologa Borose Schneidera. Původně v románu Boros pochází z Bělostoku, města v severovýchodním Polsku, a mluví s charakteristickým pro tuto oblast východním přízvukem. Proto také stává se typickým cizincem pro občany Plošiny, kde bydlí také Dušejko, a pro ní samotnou jakýmsi přirozeným spojencem v její snaze respektovat a zachraňovat chladskou faunu před místními myslivci. Ve filmu Boros, chrán hercem Davidského divadla Miroslavem Krobotem, se stává českým občanem a ve finálním výsledku také zprostředkovatelem přechodu přes polsko-českou hranice do kraje, kde se přece vůbec není čeho bát. Také hrdinové posledního ze zde zmíněných romanů, knih Jakubových, nalezají útočiště na českém území, konkrétně na Moravě, a tuto mnoha vrstevnou kroniku dějin života a působení židovského mystika a filozofa Jakuba Franka lze považovat za dosavadní Tokarčukové opus magnum. Beroc potaz poctivost a pečlivost, s jakou spisovatelka zkoumala Frankovy životní osudy, není divu, že alespoň část románového děje se odehrává v Brně, nebo pro přesnost v Brun, kde se Jakub usídlil v roku 1773 spolu se svými nasledovníky. Pestrobarevná společnost kolem Franka našla své místo v domu při Petersburger Grasse číslo 4, hned vedle katedrály svatého Petra a Pavla, odkud postupně rozšiřovala své vlivy a kontakty na celé město. Hned, už od prvního roku, se v bytě na Petersburger Grasse začínají scházet hosté a v celém domě začíná být rušno. Kůlny jsou obsazené a ti, kteří se nevešli, si pronajímají byty v domech měšťánů. Do ospalého města Brun vstupuje nová síla, neboť téměř všichni hosté jsou mladí. Dům se stává nejen kulturním a společenským centrem města, ale také základnou pro realizaci Frankových politických plánů, kterých cílem je císařský dvůr ve Vídni. Spolu s jejich zpočátku úspěšným vývojem lze pozorovat, jak brněnské sídlo vzkvétá a následně zažívá velmi prudký pád a zánik. Nicméně ještě předtím, než Jakub Frank je donucen navždy opustit Brun, přijímá navštěvu měšťánů. Ty po letech vzájemné symbiózy mezi městem a Frankovým dvorem chtějí vyjádřit svůj vděk za přátelství, které kulturně obohatilo město. A na oplátku dostala se jim Frankova požehnání v nasledujících slovech. Jednou jsem se vydal na dalekou cestu a byl jsem tak unavený, že jsem hledal nějaké místo k odpočinku.
V tom jsem našel strom poskytující stín. Jeho plody voněly už zdaleka a tryskal u něj pramen ten nejčistší vody. Lehl jsem si tehdy u stromu, jedl jsem jeho plody, pil jsem vodu z pramene a spal jsem s pankem spravedlivých. Jak tě můžu odměnit, strome? Zeptal jsem se. Čím tě mám blahoslavit? Mám ti přát spoustu větví? Vždyť už je máš. Říct, ať jsou tvé plody sladké a voňavé? To už je ti dáno. Ničím jiným tě tedy blahoslavit nemohu, nežli jen tím, aby všichni dobří procházející spočinuli u tebe a vzdávali chvalu Bohu, který tě stvořil. A ten strom, to je Brun. A těmito krásnými slovy chtěla bych svoji přednášku ukončit. Mou snahou bylo ukázat na překlady, kterých románu Olgy Tokarčuk může se těšit česká čtenářská obec a na způsoby a konvence, jakými spisovatelka podniká své literární cesty z Polska do České republiky, vždycky s pochopením souvislosti polsko-českého soužití, jak v historické, tak v soudobé perspektivě. Takže já vám moc děkuji za pozornost, přeju vám hezký zbytek dne a především co nejrychlejší otevření se všech hranic.